sníží. Pokud chceme se umístit třeba na, to by bylo super teda, jo, když Už vedeme o 2 kola. když už jsme na bedně, ty vole, tak jako nechat si to, No, jako Souhlasíš se 2 kolama? zůstáváme. ty vole se tady, Souhlasíš se 2 kolama? to je 2 kola, No, 3 no, kola ne, no, protože no. 3 kola mi padnem, tyjo, o 5 vteřin, Můžeš to rozsvítit, Teda. tadyhle ty parádu. o 5, co jsem chtěl říct, o 5 minut padneme níž, no. Že jo, viď? Každý kolo. No. Si vím, první jsem na 31, teď jsem v podstatě to vzdával a mám 35, že úplně bomba. Tam Je to si bomba. někdy 40, Si myslel. co si myslel. Ale Já mám to se samý. No, to je ten můj pocit. Dostaneš se do tempa. Minuta a něco a úplně rozdílný pocit v hlavě. Ale jde to Já jsem na kopec. mně se teda jelo líp ta druhá série než ta první. Protože na trati už bylo volnější a jelo se pohodlnější.